Mobilní hospic svatého Martina, oblastní Charity Blansko, vznikl v roce 2010 a působí v celém Blanenském okrese. V současné době v našem týmu pracuje 13 zaměstnanců, kteří se podílí na zabezpečení péče těm, kteří chtějí své poslední chvíle na tomto světě strávit v domácím prostředí, s rodinou nebo nejbližšími. O péči, poradenství a uspokojování potřeb klientů se starají kvalifikované zdravotní sestry ve spolupráci s lékaři. Zdravotní sestry jsou vybaveny kompletním lékařským vybavením, potřebným k jejich práci a automobily, kterými ke svým klientům přijíždějí až domů na pravidelné prohlídky a aplikace léčiv. Veškeré úkony našich zdravotních sester tak můžou v poklidu probíhat přímo u klientů doma, bez zbytečných stresů a za přítomnosti nejbližších. Dle konkrétních potřeb zajišťujeme také psychologické, duševní a sociální služby spolu s možností zapůjčení kompenzačních pomůcek, jako jsou například polohovací lůžka, toaletní křesla, invalidní vozíky a speciální zdravotnické pomůcky. Našimi klienty jsou převážně onkologičtí pacienti nebo chronicky nemocní pacienti v posledním stádiu, v kterémkoliv věku. O tom, jak celý průběh našich služeb může probíhat, vám povypráví sociální pracovnice Renata Sedláčková. Pracuji zde v pozici sociální pracovnice, ale před časem jsem se sama dostala do situace, kdy jsem si domů vzala tatínka, který umíral, který byl vlastně v posledním stádiu onkologického onemocnění. Přál si umřít doma a já jsem ani na okamžik neuvažovala o tom, že bych mu tady toto jeho přání nesplnila. Spojila jsem se telefonicky s mobilním hospicem. Domluvili jsme se u tohoto kontaktu na první návštěvě a lékařka se zdravotní sestrou přijeli hned ten den, co mi tatínka pustili z nemocnice. Přijeli, dovezli pomůcky zdravotní a zeptali se tatínka, co ho trápí, co ho bolí, co by potřeboval. Rozepsali mu léčbu, léky na úzkost, na dušnost, na bolest, s tím, že my můžeme kdykoliv během 24 hodin zavolat ve dne v noci, kdyby bylo cokoliv potřeba. Zároveň se nás zeptali, jestli nepotřebujeme nějakou jinou pomoc, psychologa, duchovního nebo sociální oblasti, jestli jak jsme na tom s prací, jestli nepotřebujeme příspěvek na péči. Potom jsme se domluvili na tom, že se zdravotní sestra bude jezdit jednou denně zhruba ve stejnou dobu na návštěvu a jezdila tak k nám každý den do té doby, než tatínek umřel. Tatínek umřel za 5 dní. V klidu, bezbolestně, v okruhu blízkých. A to, že umřel doma, pro nás všechny bylo moc důležité. Pro něho v tom, že umřel mezi blízkými, že se mu splnilo jeho přání, a pro nás v tom, že jsme věděli, že neměl žádné bolesti, že umřel v klidu, v kruhu rodiny. A pro mě osobně to bylo hodně důležité v tom, že já jsem od začátku chtěla být s ním, držet ho za ruku, což se mi splnilo. A věděla jsem, že jsem pro něho udělala maximum a toto všechno mě pomohlo líp snášet to, že umřel. Tím, že tatínek umřel, služby hospice neskončily, mohla jsem kdykoliv skontaktovat zdravotní sestru, psycholožku a po čase nám přišlo pozvání na setkání pozůstalých, které se koná pravidelně 2x do roka na zdejší farnosti a setkávají se tam pozůstalí, zapalují svíčky za zemřelé. V České republice si přeje více než 80% lidí zemřít doma v přítomnosti svých blízkých. Dejte jim tu možnost. Nemusíte na to být sami. Jsme tu pro vás a vaše blízké. Mobilní hospic svatého Martina, oblastní Charity Blansko.